bál jižní Morava. Ale to jsou naši. Kde jinde chceš zobrat suché věci? Nevím, ale já krás nebudu. Víš čo, ty nemusíš. Ty tu kludně můžeš poběhovat holí. Ticho. Miško, pojďme tím se dohodnu. Sledujte. Ale kradnout je smrtelný hriech. Neuč, vykydnout čaty do vody je smrtelný hriech. Mámo, dáme si zase ty brambory. Co jinýho? Slíbil jsi, že chytíš rybu. Jo, rybu. Dochází pivo.